Cyrilská reprezentantka České republiky Dalina Vojčenko. Máme všechny tři medailistky, loni Martina Lenická, Klára Šimánová a jako třetí doplavala Dominika Geržová. Na místa. Rekord velké ceny drží Barbora Semanová z roku 2016. Zaplavala tady nádherných 1.58.87. Už jsme mluvili o tom, že Martina Lenická je jednoznačná vítězka včerejších rozplavek za 2.04.29. Tady ještě na domácích závodech nepokotila Dominikovu Lenici. V této fázi sezóny samozřejmě to není úplně jednoduchá záležitost, ale Martina, která teď byla první 25, končí za 29.24, byla v rozplavbách z mého pohledu docela lehce, zaplavala 2.04.29 a jsem zvědavý, v jakém čase dnes Martina bude atakovat první příčku. Loni vyhrála za 2.02.95. Bude obracet jako první 1.02.26 první velmi dobré plave Klára Šimánová a jako třetí obracela Dalina Vojčenko. Tak Klára se zatím Martiny drží jako klíště. Už loni to bylo krásné pořadí, tehdy ještě Klára Šimánová plavala za domácí lokomotivu Turnov. Zvyšuje trochu svůj náskok na 150 metrech za 1.31.30, Kláka 1.32.51 a třetí stále pro Dalina Vojčenko 1.34.51. Čas pod 2 minuty už to v tuhle chvíli nebude, to je více méně jasné, ale Martina Lenická si plave vstříc svému pátému triumfu Memoriálu Jaroslava Krajina Dějíčka. Závodě na 200 metrů nový způsob. Velké ceny města Trutnova už po páté na prvním místě Martina Lenická. Ve vynikajícím čase 2.01.40 Klára Šimánová taky se zlepšila oproti loňskému ročníku 2.04.45 a bronz z Loňska obhájila Dominika Geržová v čase 2.06.56. Takže pozadí v letošním ročníku velké ceny Trutnova je naprosto stejné jako loni. Lenická, Šimánová, Geržová.